No, já když jsem zpytoval svědomí, tak jsem došel k názoru, že patrně z bezbřehého masochismu. Jiné vysvětlení nemám. Představu nemám samozřejmě, ale rád se nechám překvapit. Doufám, že samým překvapením neoněmím. No, možná by se našla, ale stejně asi bych se s ní neupíchl, tak si ji nechám pro sebe. No tak o těšení bych nemluvil, jsem tak mírně napjat a je mi horko, tak doufám, že to je poslední chvíle, kdy mi je horko a na place už to bude lepší.